Farmáři na jihu Čech za poslední rok snížili stavy prasat o více než 16 000 kusů, což je úbytek o více než 10%, za 12 let dokonce o 63%. Jihočeši jsou nyní čtvrtými největšími chovateli. O 10% méně napočítali statistici na jihu Čech i skotu. Naopak stavy koní, ovcí či drůbeže se meziročně zvýšily. Pokles v chovu skotu není v absolutních číslech tak markantní jako u prasat. Ve stájích a na pastvinách za rok ubylo 1542 zvířat. Jihočeši přesto chovají druhé největší množství skotu a vůbec nejvíce krav v zemi. Na rozdíl od vepřového a hovězího se na jihu Čech po roce 2000 produkuje více skopového. Na šumavských stráních i vltavských rovinách se pase nejvíce ovcí v zemi. Také koní je v jihočeské krajině vidět více než před rokem. Přibylo jich 10%. Koz sice meziročně ubylo o 8%, přesto se jihočeši řadí na druhé místo hned po středočeském kraji. Počty slepic se zvýšily o více než 128%.